Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A dnes se podíváme na téma, co máš teď a tady slyšet. Tak, pojďme na to. Tady kartu Hagalas. Máme tady kartu Turisas. A máme tady spodní balíčkovou kartu Algis. Tak co máš teď a tady slyšet? Tak tohle definitivně nebude takové jako kolektivní, ale já cítím, že určitá skupina to potřebuje slyšet, protože tato skupina je na kolektivní úrovni velmi, velmi, velmi vzácná. Tak s tím Algisem, tohle jste vy. Tohle je jakoby vaše práce. A jak ta práce potom vypadá. Tak, s vaší prací, a teď nemyslím fyzickou prací, ale s Algisem, já prostě cítím, že vy jste, že vaše práce, tady jakoby duchovní pak, který vy máte, je poměrně náročný a možná tomu ani tolik sami nerozumíte. A tohle je vzkaz, který máte vědět, abyste lépe pochopili své zadání, svůj úkol. Protože já cítím, že s tímhle vaším posláním, s tím duchovním paktem, který máte a v podstatě spojený se svojí životní cestou, vy budete ovlivňovat, nebo v tom paktu je strašně hodně lidí. Hodně lidí, a ne kteří vám přijdou do života, ale tam je důležité, komu vy přijdete do života. A protože s Algisem, vy jste totiž, a váš duchovní pakt je být reflektorem. To znamená reflektovat. A to není úplně jednoduchá duchovní mise. Proč? Protože vaše práce toho reflektora je kolikrát velmi, velmi náročná. Vy tomu fakt nemusíte tolik jako rozumět, protože vy si neuvědomujete možná a tu podstatu, tu hloubku vaší mise. Jak říkám, jo, cítím, že to je opravdu velice vzácné u vás a že tato mise a vlastně reflektovat zpátky je velmi, velmi náročná. A kolikrát vy si toho nemusíte být vůbec vědomi. Takže pojďme více jakoby do hloubky. Tady vy reflektujete. To znamená, že tomu, komu vstoupíte do života, vy na normální úrovni, vy můžete být srdeční, přátelští, a můžete mít i prostě touhu prostě po zblížení, po kontaktu. Jenomže vaše práce reflektora, a kterou si vaše duše v podstatě vybrala, je, že jakmile vy přijdete do kontaktu opravdu s jakýmkoliv člověkem, tak vy začnete reflektovat. A začnete reflektovat Hagalaze a Turisas. A co to pro vás znamená? A to je hodně zajímavé. Je to jako kdybyste byli, řekněme, magnetická rezonance, nebo jako hodně lepší rentgen. To znamená, že ten člověk, kterého vy potkáváte, se může zdát na první pohled velice zdravý. Jo, na povrchu nejde nic vidět. Jenomže vy jste přišli opravdu jako reflektovat, co je pod povrchem. A tak si představte, že jste magnetická rezonance,
že jste magnetická rezonance nebo fakt jako lepší rentgen. A kdo vám přijde do cesty, tak vy ho počase začnete prostě skenovat. Jo? Jak říkám, ten člověk nebo ti lidé mohou vypadat jako na povrchu velice normálně, velice zdraví, jo, není s nima žádný problém. Jenomže vaše duše se nezajímá o povrch a tak začne vaše duše, vaše schopnosti, vaš jakoby duchovní pakt začne skenovat, co je pod povrchem. A tak vám se prostě jakoby, tak se jako ukáže, ne ten povrch toho člověka, ale teď se ukáže, co je pod tím povrchem. Jo? Všechno to ošklivé, všechno to spouštějící, všechno to zraňující, všechno to, co ten člověk prožil a co ho nějakým způsobem spouští. Všechno, co je zdrojem jeho traumatu, jeho neštěstí, jeho trpkosti, jeho zranění, jeho citlivosti, jeho ega, všechno, co je Hagalas. Jo? A Hagalas to jsou bouře, které strašně moc, jo? Mnoho lidí v nás a držíme, dutnáme, protože chceme být třeba těmi a těmi lidmi. A vy tady toto dokážete aktivovat. Což není opravdu jednoduchá práce. Není to jednoduché, může se to kolikrát zdát velmi náročné, namáhavé a jako kdybyste v podstatě byli vy těmi zlými nebo těmi špatnými. Ale práce reflektora, tedy zrcadlení, a je u vás taková, že vy někomu vstoupíte do života. Vy máte pocit, že oni vstupují tito lidé k vám. Ale pravda je, že vy jste byli nasazeni a pro ně. Vy jste byli nasazeni pro ně. A teď jak to funguje, že v těchto vazbách, v těchto mezilidských vztazích, po nějakém čase, velice krátkém, začne toto rentgenování. To znamená, že ten člověk může vypadat, jak chce. Může být, může se tvářit, že je všechno v pořádku, že má hodně věcí třeba uzdravených. Ale vy začnete po čase skenovat, natahovat informace. Aniž by to ten druhý samozřejmě věděl, vy začnete natahovat tyto informace. Jo, to, co je skutečně pod tím povrchem. A řekněme, ta vaše schopnost natahovat informace se bude vždycky týkat jen Hagalasu. To znamená, člověk, kde nosí ještě trpkost, kde má komplex, řekněme, opuštění, kde má komplex hořkosti, zranění, traumatu, nebo kde je opravdu taková jako bouře, která se v tom člověku drží. Jo? A vy po čase začnete natahovat tyto informace. Jo? A je to proces velice zajímavý nebo zvláštní, protože v době, kdy vy začnete natahovat tyto informace jako reflektor nebo zrcadlo, tak většinou dochází k tomu, že v těch vazbách se velmi nebo v průběhu natahování těchto informací něco semele. Jo, něco semele. Ať ty vazby jdou ze začátku dobře, a nebo se to teprve vyvíjí. Většinou, když začnete vy jakoby stahovat tyto informace, jako řekněme počítač, tak většinou v průběhu nebo krátce po těchto natažení těch informací, v těch většinou dochází ke změně dynamiky. Jo? A ať už je to většinou je to ten druhý člověk. Jo, většinou je to ten druhý člověk. A například začne být divnej, začne být zvláštní, začne být, řekněme, nějakým způsobem takový, jako, že fakt cítíte, to je nějaký jako jinak. Něco se prostě jako mění. Jo, ten člověk najednou může mít nějaký problém. Jo, ty vazby nejsou najednou takové plynulé. Ten člověk, u toho člověka vidíte prostě určitou vibrace nebo dokonce i fyzickou změnu jakoby chování. Jo? Ale pořád to není tak dramatické. Jakmile vy jako zrcadla právě s tím algizem začnete natahovat to ošklivé nebo to negativní, co má být u toho člověka propuštěno a většinou tito lidé to odmítají. Jo, čelit vlastnímu Hagalas.
Jo? To znamená, že to jsou lidé, kteří se buď schválně tomu vyhýbají, nebo dělají, že to není, a nebo tomu nechtějí prostě věnovat pozornost. Nebo prostě vědomě či nevědomě od Hagalaze utíkají. Jo? A tím jdou určité vzorce. A vy jste reflektor neboli zrcadlo. Vy začnete natahovat tyto informace, které se týká každého jednotlivce, kterého poznáte, na úroveň toho Hagalaza. To znamená, že čeho se tak drží, od čeho tak jakoby utíkají, a načtete opravdu různé informace, vibrace, zdroje, spouštěče, hodně, hodně prostě takových jako věcí. Jo, na fyzické úrovni samozřejmě, vy si toho nejste prostě vědomi. Jo, že toto je třeba váš úkol, nebo že toto prostě děláte. Jo, ve fyzické rovině a ve spirituální rovině vy natáhnete tyto informace. Jo, vy natáhnete tyto informace se uloží na, řekněme, na konkrétní den, jako v kalendáři. Jo? A ty informace, u nich je taková jako pomyslná poznámka, jo? Veškeré tyto informace budeš používat od této a od této chvíle nebo od tohohle období. Jo? Mezitím na fyzické úrovni, jo, prostě jedete a jedete to své. Jo, třeba se chcete zblížit, máte tam prostě nějaký kontakt, máte tam nějaké vazby, jo, a vztahy jakoby fungují. Mezitím, než se natáhnou ty informace, jak jsem říkala, vy začnete vidět, že ten člověk začíná mít nějaký problém. Jo, buď najednou třeba změní konzistenci, nebo cítíte fyzicky, že tam u toho člověka je nějaká změna. Jo, kdy se musí třeba vzdálit, a nebo se tam, nebo je tam třeba jakoby první třeba, jo, nějaký spor, jo, nějaký jako malinký spor, nebo výměna třeba názorů, jo, nebo něco takového, jo, ale většinou je tam prostě takový jako první počátek bodu zlomu. Jakmile jsou tyto informace nataženy, ty vztahy mezilidské, jo, koho vy reflektujete, se začnou jakoby zintenzivňovat. A je to prostě nastavené tak, že ty informace, které vy jste uložili o tomhle člověku, tak vy máte opravdu nastavenou velice specifickou duchovní mise. A to je právě ten Hagalas. Jo? To znamená, že nemůžeš nadále utíkat od sebe. Nemůžeš nadále utíkat od sebe. Nemůže to v tobě vřít. Nemůže to v tobě bobtnat, nemůžeš se držet své bolesti, nemůžeš se držet své hořkosti. Jakoby budeš muset převzít odpovědnost, se na to podívat a tomu čelit. Utéct od toho nemůžeš, ale tomu člověku nebo těm lidem se to v podstatě daří dlouhodobě. Takže dělají, jako by to tam nebylo. Do té doby, než jim přijdete do života vy. Jo? Než jim přijdete tam prostě vy. Co se potom děje, to už jsme si řekli, informace, natahování právě všeho, čeho se drží. Jo? A teď tam jsou vlastně i různé programy, které vy natáhnete, kódy. Jo? A je to jako kdyby vlastně ty informace, vy to máte povoleno. Pozor! Vy to máte povoleno, protože vaše duchovní mise je být reflektorem, tedy zrcadlem. Jo, to je vaše poslání. Jo, to je vaše poslání, to je váš duchovní pakt, pro který jste se rozhodli dobrovolně. Jo? A tak po čase v těchto mezilidských vztazích dochází ke kolizi, k různým počátečním nedorozuměním, zmatkům, kde se plně otevírá Hagalas. Kde se plně otevírá Hagalas. To znamená, že vy nevědomě připravujete zrcadlo. Jo? A to zrcadlo je reflexe toho člověka, který se na to nechce podívat. To znamená, že někdy v konkrétním čase je zrcadlo plně přepraveno a ten člověk se dívá na svou vlastní reflexi, kterou třeba roky popíral, kterou úplně ignoroval, a jsou to
jeho programy, jsou to jeho hořkosti, věci, které ho spouští, které ten člověk nechce řešit, jeho vlastní stín a popírání těchto stínů. A tak zrcadlo je plně nastaveno. To znamená, že v té době na spirituální úrovni se ten člověk kouká na sebe. Ve fyzické úrovni ten člověk kouká, ale samozřejmě jen na vás. A teď ten člověk začne opravdu jakoby na té spirituální úrovni ten člověk začne jako útočet. Jo? Ale v podstatě ten člověk útočí proti sobě. To znamená, že on kontaktuje svůj vlastní stín. Ve fyzické úrovni a je to jako, kdyby ten člověk měl problém jakoby s vámi. Jakoby s vámi. Protože jak jste natáhli všechny tyto informace, v určitém průběhu je to prostě automatické, je to individuální, kdy natáhnete tyto informace. Je to jako kdybyste šli do tajemné komory, který ten člověk chce skrýt a vy k tomu máte volné hesla. Jo, prostě volný hesla. To znamená, že já jsem tady v právu. Já můžu jít do tvé tajné komnaty a otevřít tvoje tajemství. A všechny informace, které si kdy do toho ukryl, a ignoruješ, popíráš, chceš schovat před celým světem, jak k tomu mám přístup. To znamená, že vy si tyto informace vezmete a čekáte. Jo, čekáte, až ty vztahy nějakým způsobem dosáhnou konkrétního času, konkrétní úrovně, nebo vazby, nebo napojení. V té době vy už máte nastavené toto zrcadlo, kdy ten člověk se dívá na sebe a nesnese tento pohled. Nesnese tento pohled, protože je buď příliš bolestivý, příliš ho rozčiluje, nebo je tam prostě agresivita. Jo, ale ten člověk vyloženě potom útočí na vás ve fyzické rovině. A jako by takový bonus, vy jak načítáte ty informace, tak u každého individuálního jedince je vám dán i, já nevím, jak to říct, ale je vám dán něco jako nástroj, jakoby jak spustit toho člověka. Jak spustit toho člověka, aby tento proces těchto útoků začal. Samozřejmě, vy si toho fakt nemusíte být vědomi. Jo, vy si toho fakt nemusíte být vůbec absolutně vědomi. Já třeba uvedu příklad. Poznáte někoho. Bude to třeba, já nevím, vaše kamarádka, nebo třeba kolegyně, jo? Bude to třeba kolegyně. Teď ta kolegyně, a já nevím, prostě bude se s vámi zbližovat, jo? Bude to třeba kamarádka. Vy v nějaké chvíli načtete tyto informace a načtete třeba, já nevím, informace, že třeba, třeba úplně falešná, jo? Že třeba leze lidem do zadnice, jo? Že to je jenom její pouza, aby se chránila, aby třeba potom mohla lidi jak se jakoby jí hodí třeba využívat, ale vlastně o nikoho ve skutečnosti nejeví zájem, nikoho nemá třeba ve skutečnosti ráda. Jo, prostě taková jako takový falešný impostor, řekněme. Jo? To znamená, že ona se s vámi zblíží, vy stáhnete teď ty informace. Vy nejenom s těmi informacemi stáhnete nástroj, který spustí toto chování úplně veřejně nebo úplně otevřeně. Uběhne nějaký čas, kamarádka první nějaký zlom nebo spíš kolegyně, jo, doteď byla prostě hodná, doteď jo, se tvářila, že se nic neděje, jo, první nějaký bod zlomu nastává v okamžiku, kdy kolegyně třeba za vámi přijde, jo, vždycky byla prostě vlez do prdelka, jo, a nevím, co ještě, a vždycky jste byla nejšikovnější, nejúžasnější, jo, a najednou ten bod zlomu, kdy ty informace jsou už třeba staženy i s tím nástrojem, tak třeba kolegyně za vámi přijde a prostě udělá vám totální scénu, jak jste třeba neschopné, že, já nevím, tahle smlouva je špatně prostě vypsaná a bude to třeba, fakt to nafoukne a vy budete mít pocit, jo, ona mě teď úplně prostě zhodila. Jo, teďka si říkáte vy, jo, ona proti mě jako jede, jo. Já jsem si doteď myslela, že třeba kamarádka, nebo jo, že je fakt jako úžasná, že vždycky všechno vysvětlí, ale teď úplně jako vypukla, jo, kvůli mé chybě. Já se teďka cítím jako blbě, jo. Takhle to vypadá na té hmotné úrovni, jo. Ale teď ta kamarádka najednou poprvé ukázala nějaký zlom, a teď ta kamarádka ukázala poprvé nějaký jako zlom, jo, kdy se vám jakoby takhle jako ukazuje.
Jo, že vlastně informace, že ty informace jsou v podstatě jako připravené a teď se čeká jenom jakoby na to nastavení, jo, ať se podívá sama na sebe. Jo, teď to zrcadlo. Takže může se opravdu zachovat velice jako autoritativně. Jo, doteď to byla třeba, jo, mouchy, sněste si mě, ta by prostě nezhodila nikoho. A najednou teď na vás, jo, víš co, tohle máš opravdu špatně, já nechápu, jak tě tady mohli třeba zaměstnat. Jo, vy se na ní budete koukat a říkat si, ty jo, tak teď jsem třeba v pozoru, teď jsem úplně třeba v šoku. Jo, a ve chvíli to obrátí, jako, jo, jako kdyby se nic nedělo. Jo, jako by se nic nedělo a zase je ta kamarádka. Jo, to je první příznak, že ty věci fungují a že vy jste ten reflektor neboli zrcadlo. Jo, karmické zrcadlo. A pak už to vlastně jede, kdy od tohohle okamžiku třeba uběhne několik, řekněme, měsíců a už ty vztahy jsou třeba víc arrogantní. Kdy ta kolegyně, tak jak vám vždycky lezla do zadnice, jo, jak se vždycky strašně falešně usmívala, jo, nevím, co vám dokázala všechno podsouvat, jo, a prostě půjčovat, jo, a ha, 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 hi, hi, hi. A tak najednou začne být velice taková, jako vůči vám, jako nad, jo, začne být taková, že vás jako začne tak jako lehce třeba ponižovat, jo, být velice taková, jako že ona je něco víc, jo, ale začne, pořád je to v těch jako energiích, kdy ona to pořád jakoby dokáže obratit, jakože to vtip, že si vás jenom dobírá, jo, a tak dále, a tak dále. Jo, ale to vy už jste v jakémsi tranzu, protože se připravuje ten nástroj. Jo? A teď vy jak z těch informací teďka taháte, protože ten čas se, řekněme, konkrétní blíží, kdy to zrcadlo má být plně nastaveno, tak vy dokážete prostě načíst. A teď to může být fakt u každého opravdu individuální, u těch daných lidí. Jo? Ty nástroje vám budou dávány do ruky tak, aby spustili, řekněme, perfektní nástroj tohodle zrcadla. A vy, já vám potom řeknu, jak to poznáte. A ten nástroj je potom, teď přišlo načasování, teď je ten bod, teď je ten den, teď je to načasování, ale teď můžete říct něco, opravdu něco, co je v té historii toho Hagalaze u toho konkrétního člověka. Jo? A je to, jako kdybyste opravdu byli vedeni, vy byli jako v tranzu a vy dokážete třeba udělat, říct nebo mít určitý tón, jo, ale většinou jsou to velice silné detaily. Jo, většinou je to velice silný, prostě silné slovo, a prostě motiv, jo, nebo něco. To je ten nástroj, kdy vy můžete konkrétně říct tomu člověku něco, co mu bylo, řekněme, řečeno v minulosti prostřednictvím nějakého člověka, který, řekněme, tohodle člověka extrémně prostě vytočil a který se mu tam usadil. A vy dokážete přesně artikulovat třeba ty tři slova, které si ten člověk spojuje s tím daným člověkem z minulosti, který byl pro něj těžká výzva, těžký problém, nebo který vůči němu je ten člověk třeba extra agresivní, extra obsesivní, nevím, cokoliv. Jo, cokoliv prostě, co dokáže aktivovat toho člověka a spustit ho. Vy ten nástroj máte, vy to přesně řeknete, nebo přesně uděláte ty konkrétní věci, slova, jo, nebo prostě cokoliv, ale většinou je to prostě velmi silně akurátní. Není to nikdy jako přiblížení nebo něco podobného, je to jakoby úplně jako kopie, jo, toho, co tě nejvíc spustí. Tak já prostě převezmu něco, co ti už bylo dávno řečeno, co ti třeba úplně srazilo ego, co tě dokázalo opravdu zvednout ze židle, nebo imitovat někoho v ten daný moment, koho, na koho jsi nejvíc třeba afektovaná, kdo ti třeba nejvíc ublížil, kdo byl pro tebe prostě největší výzva. A vy toto prostě řeknete. Jo? A vy si kolikrát potom později můžete říct, já ani nevím, jo, proč jsem mi to řekla. Jo, nebo nevím, že jsem měla vůbec takovou odvahu, jo, třeba na ní, nebo na ně jít prostě tohle.
Jo? Vy se sami kolikrát budete za celý život divit, proč jste někdy udělali s těmi lidmi, když se budete potom dívat zpětně. Proč já jsem třeba, já nechápu, že jsem to tak mohla třeba říct, já nechápu, jako kdo jsem byla, že jsem to tak jako udělala, nebo že jsem to tak třeba řekla. Jo, já vůbec ani nevím, jako vy se budete hodně vždycky srovnávat. Jo, kým jste byli v té době s těmi lidmi a kým jste teď. A vždycky si řeknete, já se nepoznávám. Já se fakt jako nepoznávám. Jo? A ten, to bude právě ten moment, kdy se začne nastavovat to zrcadlo. A ten člověk bude nucen se na to zrcadlo podívat. To znamená, že spustí a vytáhne veškeré tyto věci. Jo, a většinou v tom fyzickém světě jste v podstatě ti špatní vy. Najednou jste větě neschopní, najednou jste blbá kamarádka, najednou jste neschopná třeba milenka, najednou je to všechno vaše vina, najednou jste prostě negramotní, neinteligentní, nic neumíte. Ten člověk si to na vás všechno jakoby vybije nebo vylije. Ale v podstatě si to vylívá na sebe. Jo, ten člověk se dívá na sebe a na své vlastní zranění. Vy s tím člověkem nemáte energeticky nic společného, nic karmického, nic takového. Vy, vaše práce je lidem nastavit své zrcadlo. Jo, aby mohli na těchto zraněních pracovat. Jo, aby na těchto zraněních mohli pracovat. Jo, protože většinou s tím nastavením zrcadla přichází buď nějaký skandál, nebo většinou tyto věci nějakým způsobem je afektují, když oni mají tuhle reakce. Jo? To znamená, že jsou tak jako osvětlení nebo osvícení v tom, že to není prostě v pořádku. A Turisa je potom nutí a jakoby konečně od toho neutíkat a prostě to řešit. Jo, ať už by to byla agrese, ať už by to byla závist, ať už by to byla nějaká jako předstíraná slušnost, těmto lidem se toto jakoby nevyplatí, protože když je to nastavení opravdu spuštěné, tak vy určujete, jo, vnitřně, duchovně, kde to bude. Jo, jak je ten člověk opravdu afektovaný. A kolikrát se může stát, že vy to zrcadlo třeba nastavíte na veřejnosti. Jo? Kde ti lidi můžou potom posoudit, ty jo, ona zas taková klidná, míru milovná, milá opravdu není. Jo, ta je teda závěstivá. Jo, ta je teda zákeřná. Jo, to znamená, že ten člověk si bude vědomý, že už tu masku tolik nosit neumí a od té doby, kdy nastavíte to zrcadlo, tak to ti ostatní lidé tomu člověku prostě nevěří. Prostě mu to nevěří. Jo? Já nevím, jak to prostě vysvětlit. Prostě mu to nevěří. Jo? Pak třeba tahle kolegyně, když se na vás úplně jako vyleje a začne se povyšovat, jo, nebo začne být arrogantní, teďka začne všechno ukazovat prstem na vás, tak vlastně ona ukazuje prstem na sebe. Jo? Protože my se nerodíme arrogantními. My se nerodíme zákeřnými. Jo? Ať je to opravdu takové, jaké to je, tak všechno se v podstatě rodí, že arrogantní člověk je vždycky ten, který byl ponižován. To znamená, že když se potom dostane na nějakou úroveň, tak dokáže v podstatě skritizovat ty druhé, myslet si, že je pořád lepší než ten druhý, protože většinou arrogantní člověk jakoby nemá o sobě to nejlepší smyšlení. Jo? A to je věc, kterou ten člověk má opravdu hluboce podkopanou a vy jste ten rentgen, který to prostě vytáhne. Jo? A pak ten člověk může potkávat úplně nové lidi, pak ten člověk může být v nových situacích, ale ta kolektivita mu to už prostě nevěří. Jo? Buď těm lidem, které vy nastavíte zrcadlo, buď už ti lidi, řekněme, nejsou tolik důvěryhodní, nebo je tam taková jako pochybnost, nebo je tam takové to, že třeba další kamarádky, třeba této kolegyně, zase se třeba seznámí s novými, jo, ty stávající tu kolegyni můžou tak jakoby úplně jako s ní přetrhat vazby, jo, protože to karmické zrcadlo bylo reflektováno tomu člověku.
Jo? A prostě to se začne dít i na té hmotné úrovni. Pak ta kamarádka třeba se seznámí někde, jo? Třeba s někým, s nějakou jinou kamarádkou. Jo, ta kamarádka bude třeba úplně normální, úplně třeba upřímná. A teď vlastně ta kamarádka to třeba bude se snažit jakoby hrát. Jo, ale řekněme, ta kamarádka prostě vycítí už po první třeba schůzce, ta mi nesedí. Jo, ta se na mě může smát, kolik chce, ale prostě já z ní cítím kompletní faleš. Jo? A tak už třeba nenabídne druhé setkání. A tak se to tomu člověku může opravdu dít častokrát, jo? Dokud na sobě prostě nebude makat a dokud se sebe opravdu nevytáhne, řekněme to, co by mu dokázalo pozitivním způsobem změnit život. To znamená, že od té doby, co vy nastavíte to zrcadlo, ti lidé ztrácí na hodnosti, ztrácí třeba na popularitě, ztrácí na respektu, jo, protože ti lidi mu to prostě už nevěří. Jo, než jste třeba nastavili zrcadlo, tak ten člověk nebo ta vaše kolegyně měla třeba 100 takových kamarádek. Jo, ale co nastavíte to zrcadlo vy, a tak potom prostě noví příchozí lidi nebo i ty stávající lidi, jim tam prostě něco nesedí. Jim tam prostě něco nesedí. A ten pocit je opravdu kolikrát tak silný, že oni se nedokážou prostě přemáhat. A řeknou si ne, jo, prostě ta holka, ta baba mi prostě nesedí, jako ona se směje, ona vypadá hodně, ale já prostě z ní cítím kompletně mrchu. A já na ten svůj instinkt prostě dám. Jo? A to je to, kdy ten člověk prostě tomu druhému nedá šanci. A řekne si ne, já se s ní vydat nebudu. Jo, ta holka u mě prostě nemá šanci, jo, prostě nikam s ní chodit nebudu, mám z ní úplně divný, blbý pocit. Jo, a holka končí sama. A pak je, řekněme, v nějaké nucené izolaci, kdy nemůže natrefit na dobrou kamarádku. Jo, to znamená, že vlastně ta izolace je protekce toho člověka. Ta nepopularita, kdy ten člověk potom spadne, jo, protože ty lidi jakoby stáhnou ten dobrý benefit, který ti lidi, řekněme, do té doby jaksi měli na těch jakoby pozitivních, šťastných tvářích, tak ten reflektor ukazuje, nemůžeš se prostě vyhnout svému vlastnímu stínu. Jo, nemůžeš se vyhnout svému vlastnímu stínu. Nemůžeš žít život na, řekněme, já nevím, jak to říct, jakoby falešném třeba úspěchu, protože to nejsi skutečně ty. Nemůžeš žít prostě na skutečných jako hodnotách nebo přátelích, úspěchů, respektu, popularitě, penězích, cokoliv. Jo? To znamená, že jakoby tam se stáhne ten dobrý benefit. A kdy je ten člověk v podstatě odkázán tou reflexí najednou žije. Jo? Co tak popírá, tak teď tou reflexí ten člověk prostě žije. A samozřejmě, že když bude člověk žít v této reflexi, nebude tam chtít být dlouho. To znamená, že toho člověka to potom opravdu i donutí na sobě zamakat. Jo? A vytvořit něco mnohem prostornější, autentičtějšího a lepšího. Vy na té druhé straně, vy těmto lidem pomáháte být tento reflektor. Jo? Protože oni to můžou opravdu brát těžce, až se jim to stane, vy to berete těžce v tom průběhu. Protože vy jste potom ti, kteří se potom ptáte, co já pořád dělám špatně. Jo, vždycky lidi proti mě prostě útočí, nebo se úplně na mě, nebo se úplně v mé přítomnosti změní, nebo prostě ti lidi mě najednou přestanou mít rádi, jo, nebo něco takového. Ve z toho můžete být strašně extrémně nešťastní. Jo, s tou pětkou poháru. Jo, budete mít prostě potom pocit, že pořád jenom ztrácíte, že jste taky izolovaní, jo, nebo že s vámi je jako špatně, že třeba potom nedůvěřujete těm lidem a přesto ti lidi neustále budou konstantně ve vašem životě, protože jste si dali konkrétní pakt i číslo, kolika lidem chcete dělat toto zrcadlo. Ale vy tady děláte opravdu úžasnou práci, protože ta mise je kolikrát opravdu nechápavá, osamocená nebo třeba těžká, protože si řeknete, já nic nedělám. Jo? To prostě oni jo, najednou prostě úplně obrátili, začali třeba proti mě útočit nebo se úplně na mě vylili nebo mě třeba úplně zradili, bodli mi kudlu do zad. Ale vy musíte pochopit, že toto oni udělali sami sobě. Vy jste jim ukázali, co dělají sami sobě. A vy jste jakoby portál. Jo, nebo fakt
velice imunní zrcadlo, kterého se to nedotýká. Jo, ti lidé vám nemůžou, se na vás nemůžou energeticky nasát, nemůžou se na vás napojit, magie proti vám nefunguje, nic proti vám nefunguje. Jo, protože vy jste tady ten nástroj, jo, který má obrovskou moc. Takže co máte teďka slyšet, je to, že když se lidé k vám obrací zády, opouští vás, zrazují vás, nebo se prostě ze dne na den změní v určité monstra, není to vámi, nejste prokletí. Toto je vaše práce. Protože vy jste nástroj, jak těmto lidem ukázat jejich ošklivé já, které nechtějí vidět, jak nechtějí léčit nebo pracovat s těmi neuzdravenými částmi, které nejsou vždy pěkné. Jo? A jak vy těmto lidem můžete opravdu změnit život, i když to v té chvíli si myslíte, jo, že vlastně lidé vám ubližují. Vy jste tady od toho, abyste těm lidem takto pomáhali. Takže co máte slyšet? Ne, není to vaše chyba, že tak se k vám ti lidé chovají. Vy jim nastavujete zrcadlo a když se k vám ti lidé takto chovají, tak si představte, že v té chvíli se koukají na sebe samotní. A to je ta jejich agresa, to jsou ty jejich dýky, to jsou ty jejich kudle. Jo, vy jste portál nebo nástroj, aby pak jim něco se zhroutilo, protože, jak jsem říkala, už jim to ty lidi nebudou věřit. A pak je to donutí na sobě pracovat, protože nikdo nechce být v izolaci. Nikdo nechce být, řekněme, já nevím, ten odstrčený od toho vesmíru, jo, kde nebudu mít ani benefity, ani přátele, ani pomoc, jo, a budu v tom muset jít sám. Takže abych to mohl nějakým způsobem změnit, ti lidi pak na sobě začnou postupně makat, aby mohli, řekněme, žít lepší život bez agrese, bez toho, aniž by zrazovali, bez toho, aniž by zrazovali sami sebe, bez toho, aniž by třeba ubližovali druhým nebo byli neautentičtí, falešní, pokrytečtí a já nevím, co ještě. Takže ne, není to vámi. Vy těmto lidem pomáháte. Jo? A i když vás to může bolet, jak to ve finále vypadá, toto je vaše duchovní cesta, váš duchovní pakt. A jak říkám, není to fakt vámi, ale těm lidem opravdu pomáháte. A to je to, co máte vědět. Tak, to byl vyčerpávající teda výklad. Tak jo, já doufám, že ten výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet. A já se budu těšit zase v dalším videu.